Prosím pozor, osobní vlak číslo 19.00 linky S88 dopravce České dráhy ze stanice Dobříš s příjezdem v 5 hodin 4 minuty z důvodu mimořádné události nejede. Prosím pozor, osobní vlak číslo 9050 linky S8 dopravce České dráhy ze stanice Čerčany s příjezdem v 5 hodin 34 minut z důvodu mimořádné události nejede.